Nečekaj, se nic nestalo. Ty se ke mně namrdneš do lobby. A natočíš si to, aby si... A pak tam praskneš moje best of, nebo... Dobrý, skvělej způsob, kámo. Vraceš se ke mně do lobby, když jsem AFK zrovna, nebo prostě... Když nechci s nikým hrát, natočíš si to na video, mrdneš si to clickbait do názvu, a ještě mi to pošleš, abych ti to... Abych ti... Ty vole, ty seš... Vřivý, že jsem počítačovej mák, jo. Nesmějte se, holku, bych vás rozmrdal. Ale i tak, jako už mám taky zase nějaký zkušenosti v otevírání flašek. Dokážu se do vína dostat bez toho, abych měl otvírák, ale do tohle se nedostanu. Jo, počkat! To je cukr! Ladies and gentlemen, we got him. Já jsem myslel, že jsi dobrý youtuber.